Zef si znova přečetl tři první dopisy a úvodní odstavec čtvrtého, který napsal noc předtím. Michal se osprchovala a pak přišla na balkon a zeptala se ho, jestli se chce naobědvat s ní. A on řekl, že se spokojí sendvičem snědeným u počítače. Nechce totiž přerušovat práci. Byl to snad náznak? Chtěl, aby se jejich rozhovor ubíral tímto směrem. Já jsem měl to štěstí, že už během studií na DAMU mě přizval ke spolupráci guru Českého rozhlasu a České rozhlasové režie pan režisér Jiří Horčička. A kromě rozhlasových inscenací jsem začal točit povídky, pohádky a později rozsáhlejší četbu na pokračování, různé četby na pokračování. Takže s nástupem audioknih jsem v podstatě tak přirozeně vplul do těchto vod a natočil jsem knihy různých žánrů, detektivky, případy Sherlocka Holmesa, Hercula Poirota, Vraždy podle abecedy od Agathy Christie, některé sci-fi romány, například český sci-fi román Vzpoura mozků a moje nejdelší práce na audioknize bylo vlastně půlroční intenzivní setkávání se s kompletní trilogií, Tolkienovou trilogií Pán prstenů. Já pevně věřím, protože ta kniha má opravdu své velké kvality, že posluchač bude stejně tak napjatý při poslechu jako já při četbě a nebude se moci dočkat další kapitoly. Tak kromě již zmiňovaných pokračování případů detektiva Avrahama bych vlastně rád četl jakoukoliv kvalitní světovou literaturu, kterou jsem dosud nečetl, protože pro mě nahrávat knihy, které jsem dosud nečetl, je velice vzrušující, protože jsou to knihy, o kterých jsem si, jsou to příběhy, o kterých jsem si nemohl jaksi utvořit takovou tu výslednou představu. Takže je to pro mě objevování nových světů. Trošku jako detektivka. Ale kromě literatury pro dospělé bych moc rád nahrál nějakou četbu pro děti nebo pro mládež, nějakou českou klasiku, prostě něco pěkného pro děti.